natáčíme další nové video. Tam, kde jsme skončili v minulém. Takže, jak jsem říkal, jdeme se podívat na náš dům. To je to čubrněk. Už ho vidíte taky? Já ano. Vidíte ten bílý dům? Tohle je náš dům, babičky. Lidi. Takže. Vidíte, jak je to krásné? To je před včerem jako hromadu písku. Nevím, proč to zrovna složili na silnici a se to dovezli tou Tatrou. Tak dívejte se. Od našeho baráku, jak to vypadá tady. Tady vidíte, jak máme hromadu písku. Tady se to trošku dělá. Dělá staví zeď do komoru. Tady jsou. Dívejte na to, tady vypadá. Takže. Tady vidíte, tady u nás vypadá podnož na bazén. Tady je náš pejsek. A já. A jo, pojď. Hodná. A víte, co mě hodně překvapuje? Babička s dědou mají 3 auta. Da, to je první auto, co jsme měli. Staré hodně, že? Máme nové, které jsme si koupili před měsícem. Tady je dědovo staré, které jsme si koupili jako druhé. Ale tamto první, co jsme viděli, se už bude prodávat. Takže, podívejte se. Tady. A zajímavé je, že celý ten dům postavil. Tady jsou naši sousedi. Ukážu. Tady s těma dveřma máme nějaké věci. Babičky.